pere se statečně proti tady tomu připravovanému zákonu paní Lenka Procházková. Dobrý den, zdravím vás všechny, já jsem si to napsala, je to trošku delší, asi 15 minut, takže kdo má džíny, můžete si sednout, abyste to na tom horku vydrželi. Říká se, že církev svatá je věčná. 20 let pro ně není žádná doba, zatímco pro nás, smrtelníky, je to zhruba čtvrtina života. Čtvrtinu našeho života katolická církev čekala na vhodnou vládu, která bude připravena uzavřít s ní kšeft. Plácli si na to za zavřenými dveřmi a nazvali to zákonem. Potom ten právní zmetek vláda předložila parlamentu. Jmenuje se to vyrovnání státu s církvemi. Když to přeložíme do srozumitelné češtiny, jedná se o dar, kterým se římskokatolická církev stane největším soukromým vlastníkem pozemku v České republice. Krom toho se stát zavazuje, že další čtvrtinu našeho života budeme přispívat na platy a požitky duchovních a že po dobu 30 let budeme splácet částku 59 miliard korun navýšenou o inflaci. Celkem jde o majetek v hodnotě zhruba 160 miliard korun. Aby se zachovalo dekorum, přizvala katolická církev do komplotu dalších 16 malých církví a náboženských společností, protože v houfu se loupež organizuje snadněji. Římskokatolická církev se tedy takticky rozhodla, že z majetků a především peněz, které chce od nás všech získat, naláme pár drobků církvím malým. Dělení kořisti je domluvené a ani vláda a její obročníci nevyjdou zkrátka. Proto vláda tento nemravný, nespravedlivý a nebezpečný zákon prosazuje jako svou prioritu. Proto udržuje svůj vratký koaliční člun, do kterého už teče, na hladině zaříkáváním. Proto stále omílá, že zákon připravila ve jménu spravedlnosti a že nejde o dar, ale o návrat majetků, které byly katolické církvi ukradeny po únoru 1948. To je lež. Pravda je zcela jiná. Původ majetků katolické církve vznikl po Bílé hoře, kdy zabrala nemovitosti po zabitých a uprchlých protestantech a navíc dostala obrovské finanční dary od císaře Ferdinanda II., aby zakládala semináře a vychovala kněze, kteří měli české kacíře obracet na víru pravou. Z hlediska církve to byla požehnaná zlatá doba. Z hlediska národa ta nejstrašnější. Dnes se ale dovídáme, že to nebylo tak zlé a že přece vznikaly krásné barokní kostely a paláce. Tvrdí se také, že jezuité pozvedli vzdělanost a že páter Koniáš byl vlastně sběratel vzácných zakázaných tisků. Mluvit o inkvizičních procesech, o mučení, popravách a zabírání majetku po obětech je dnes pokládáno za demagogii. Jakoby těch 160 let až k reformám Josefa II. Nestálo v učebnicích dnešního dějepisu za víc než okrajovou zmínku. 160 let, to je 8 generací lidí, našich předků. O jejichž utrpení je prý neslušné mluvit. Ale 40 let komunismu, kdy poprvé i katolická církev byla v nemilosti, ji navždy vyvyšuje jako obětního beránka a zvýhodňuje nad mnohými dalšími občany, kteří také s režimem nesouhlasili a byli stíhaní nebo vězněni. Těch 40 let útlaku chce římskokatolická církev dnes zúročit způsobem, který je nemorální a pohoršuje historiky, ekonomy i právníky.
majetky, o které dnes katolická církev usiluje, aby byla odškodněna za křivdy komunismu, však ztratila už v roce 1781 reformou Josefa II. Některé majetky tehdy ztratila úplně a na zbylých směla pak už jen hospodařit, čili byly to majetky veřejné a nikoli soukromé. Církev s nimi nesměla disponovat bez souhlasu státu. Tak to zůstalo až do roku 1918. Pak se i ty majetky, které církev pouze spravovala, značně stenčily, když vznikla Československá republika a došlo k pozemkovým reformám, což za chvíli podrobněji vysvětlí Jan Bouček. Zakladatel státu Tomáš Garrigue Masaryk byl člověk hluboce věřící, ale přesně rozlišoval mezi vírou a církví. Věděl, že víra je dar, s kterým se nesmí kupčit. Jako zralý muž přestoupil na protestantismus a psal mnoho kritických úvah o římskokatolické církvi a jejich hodnostářích. Více než 300krát byl za to soudně obžalován, ale všechny procesy vyhrál, protože měl pravdu. Po založení Československa usiloval o to, aby se stát vymanil z vlivu církve. Jako filozof zmapoval smysl českých dějin, vyzdvihl odkaz Jana Husa a z husitu neudělal partu lupičů a teroristů, tak jak se o to dnešní učebnice snaží. Obdivoval dílo Jana Amose Komenského, biskupa Jednoty bratrské, protože věděl, že i malý národ může být velký svou vzdělaností, která je dostupná každému. Nevím, zda dnešní vláda je tak vzdělaná, aby vůbec pochopila dosah zákona, který spáchala a kterým boří principy první republiky a omezuje suverenitu našeho dnešního státu, když chce z katolické církve udělat největšího vlastníka pozemků v republice a dát jí tím do rukou moc, kterou od Josefa II. Už nikdy neměla. Zákon, o kterém mluvím, jde proti duchu naší ústavy, protože v demokratickém sekulárním státě, který se nesmí vázat na žádné náboženství, vytváří způsob nátlaku. Bohatá církev sice nebude mít mravní kredit, tak jako ho neměla po Bílé hoře, ale získá zlaté kreditní karty a opět může ohýbat duše a charaktery lidí. Nikoliv už násilím, nikoliv už útrpným právem, ale právem bohatého. Nikdo ji nezabrání ovlivňovat školství a vychovávat si své lidi a formovat je pro své úmysly. V nouzi, v které dnes mnoho našich občanů žije, je přirozené podlehnout nabídce bohatého sponzora a dát si navléknout i obojek. Naší vládě tyto úmysly katolické církve vyhovují, má totiž společný zájem vychovat občany k poslušnosti a ohebnosti. A proto naše vláda církev svatou tak protěžuje. Je to pokrytectví oděné do katechismu. V té souvislosti jsem napsala otevřený dopis papeži Benediktovi XVI. Ten totiž je podle církevního práva vlastníkem všech římskokatolických majetků na celém světě. A protože je navíc i neomylný, může výnosy z majetků i ty miliardy, které budeme 30 let splácet, použít na cokoliv. Napsala jsem mu, že ale naše národní dějiny a naše hrdost se nedá ukrást, tak jako ty pole a lesy. Dopis se mnou podepsal historik Mojmír Grigar a režisér Václav Dvořák. Vím ale, že kdyby to bylo technicky možné, četl by papež miliony podpisů Čechů a Moravanů. Ateistů i věřících. Naše tři podpisy jsou jenom zástupné. Ten dopis jsme napsali za všechny, kteří se zákonem nesouhlasí. Chtěli jsme, aby Vatikán věděl, že tu loupež odsuzujeme a že se nepodrobíme vlivu bohaté církve, že kostely zůstanou dál poloprázdné, protože obřadnictví je jen přetvářka. Pravá víra nesídlí v chrámech, ale v srdcích. Podali jsme také trestní oznámení na českého premiéra a celou vládu, která zákon pokoutně připravila podle nápovědy církve.
Obvinili jsme vládu ze zneužití pravomoci úřední osoby a z trestného činu porušení povinnosti při správě našeho majetku. Jasně. Další trestní oznámení. Jasně. Jsou podána na kardinála Dominika Duku, který přípravu zákona dozoroval. V jeho případě jde o pokus krádeže. Státní zastupitelství pro Prahu 1 naše podání zamítlo a když jsme napsali na městské státní zastupitelství, aby to přešetřilo, dopadli jsme stejně. Osoby činné v trestním řízení sice vazebně stíhají Davida Ráta pro několik milionů v krabici a žádají vydání Vlasty Parkanové kvůli 650 milionům, o které stát zaplatil za letadla víc, než měl, ale přípravu na spáchání škody v řádu desítek miliard nechávají státní zástupci stranou a dovolují vládě, aby trestný čin dokonala. Nyní jsme tedy napsali na vrchní státní zastupitelství v Praze. Možná vám to připadá jako boj proti větrným mlýnům. Rozhodně. Jenže právě s tím oni počítají, že se unavíme a že to vzdáme. Neunavíme! Ale to se pletou. To se pletou. Hezky! My na rozdíl od nich jsme se poučili z historie a stále máme na paměti 8. listopad 1620, bitvu na pláni Bílé hory, kdy vojáci byli unavení nočním pochodem a hladoví a nedostatečně zásobený municí a kdy český král v poklidu seděl u oběda na Pražském hradě. Máme na paměti, že ta jedna prohraná bitva, trvající jen 2 hodiny, rozhodla o budoucnosti národa na 200 let. Proto víme, že dnes opravdu na únavu čas není a ještě chvíli nebude. Protože pokud zákon bude schválen parlamentem, a pokud ho prezident podepíše, musíme my, občané, vyzvat Senát, aby konal svou ústavní povinnost a obvinil prezidenta z velezrady. To nejsou silná slova. To nejsou silná slova, to je konstatování stavu věcí. Prezident České republiky nesmí svým podpisem stvrdit narušení územní celistvosti země ve prospěch státu jiného, tedy Vatikánu. O tom by mohli rozhodnout pouze občané v referendu. Další žaloby, pokud zákon bude schválen, jistě přijdou od fyzických restituentů, kteří zákonem získají nerovnoprávné postavení vůči velkoryse obdarovaným církvím. Také náš ústavní soud čekají těžké časy, protože zákon o takzvaném vyrovnání státu s církvemi prolamuje Benešovy dekrety. Církevní specialisté nám zatím tají seznam majetků, které chtějí. Tvrdí, že objem pozemku jen odhadli a že to konkrétně dohledají, až zákon bude schválen. Rozhodnou prý zápisy v pozemkových knihách. Církevní odborníci se dušují, že zápisy v pozemkových knihách jsou seriózní a že se jich lze držet jak písma svatého. Opravdu, nemovitosti, o které kolaborující řád německých rytířů přišel v roce 45 podle Benešova dekretu, jsou v pozemkových knihách vyššího brodu stále psané na Adolfa Hitlera. Komu je tedy naše spravedlivá vláda chce vydat? Kdo je tím ukřivděným levobočkem, který má právo na odškodnění? Církev svatá. Jak asi víte, schvalování tohoto nemravného zákona už je ve třetím čtení. 10. července znovu začíná schůze sněmovny. Občané píšou poslancům dopisy, aby pro zákon nehlasovali, podepisují petice a dnes jsme se sešli tady na demonstraci. Podle průzkumu je 80% obyvatel Čech a Moravy proti tomuto zákonu, který pošlapává vývoj dějin. Jestli přesto bude schválen, znamená to, že vláda a nadpoloviční většina poslanců pohrdají vůlí a rozumem občanů. Znamená to, že nás nezastupují, že nekopou za Českou republiku. Hamba! Hamba jim!
Slovo kolaborace je příliš mírné, protože tohle, co chystají, je zrada. V době, kdy vláda nedokáže zajistit mnoha Čechům a Moravanům důstojný život, v době, kdy toto arrogantní a sociální panstvo už ožralo naši zem na kost, jí chtějí ještě zlomit páteř, už zase připisují dějiny. Pražský primátor pokrytecky klade věnce na Staroměstském náměstí na památku popravených stavovských vůdců, kteří umřeli kvůli svobodě víry, a tentýž primátor hodlá pár metrů od někdejšího popraviště znovu styčit sloup se sochou Panny Marie, sloup, který tam vítězní Habsburkové postavili jako pečeť, že kacíři v Čechách byli rozdrceni. Socha má stát na svém někdejším místě a kamenný mistr Jan Hus na ně bude strnule hledět. Dnes, když si připomínáme výročí jeho statečné smrti, bychom si měli uvědomit, že stojíme na důležité křižovatce. Boj o demokracii nebyl vyhrán. Skutečný boj o ni nastává teď. Demonstrovat je naše právo a vlastně i povinnost. I naše ústava to výslovně občanům přikazuje. Kardinál Dukaj asi nečetl, když nazývá demonstrující občany lůzou. Možná, že pořádně nepochopil ani Bibli. V evangeliích se přece nikde nepíše o tom, že církev má být bohatá. Kam se církev dostala od Ježíšova miluj bližního svého? Rozdej svůj majetek a následuj mě. Poslanec Marek Benda mi v nedávné televizní debatě řekl, že chce katolické církvi vrátit pozici, kterou měla před Josefem II. Francouzská revoluce je pro něj trapný omyl dějin. Stejně tak revoluce v roce 1848 a o Masarykovi nechce slyšet. V téměř celé Evropě došlo k omezení majetků a vlivu církve už dávno. A církve tam dnes žijí z daní věřících. Stát pouze udržuje historické stavby, ale Česká republika, která je pokládaná za jednu z nejateističtějších zemí, hodlá církvi darovat 100 000 hektarů půdy a zadlužit dvě generace finančními splátkami. Dokonce i Evropská komise naši vládu varovala před tímto nesmyslným a neodůvodněným krokem, ale vládu to nezajímá. Její členové jezdí do Vatikánu častěji, než dřív komunističtí papaláši do Moskvy. Radit se a poslouchat. Česká média dlouho držela pusu a krok. Teprve nedávno se trošku probudila, ale pořád se drží opatrně zpátky. Nejsou nezávislá. My ale máme internet. Využívejme ho, posílejme si informace. Ty podstatné najdete na našich webových stránkách www.stopcirkevnimrestitucim. Hlavně nebuďme skleslí. Pravda nakonec vítězí, ale dá to fušku. Tak buďme vytrvalí a stateční, přátelé. Nic není ztraceno, pokud to nevzdáme my sami. Děkuji. Paní Procházkové za výborný příspěvek. Uznejte sami, že kdyby tady paní